Hráči vraždu! Podezřelý je ozbrojen! Potvrzuju! Policista zasažen! Zasažen! Zastřelte to svíji! Rozumím. Policista zasažen! Zasažen! Zastřelte to svíji! Potvrzuju. Všem jednotkám, kód zelená, vraťte se na stanici. Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Policista zasažen, zasažen! Zastřelte to svíji! Potvrzuju. Komplikuješ.
Opět si přitěžuješ. Jsem zde, nemá žádnou šanci. Yeah!